Moc ráda bych podpořila Karlínské gymnázium v 6. ročníku dějepisné soutěže Na pivo s Karlem Velikým aneb Všední život v dobách minulých. Jsem moc ráda, že se najde velká spousta 10členných družstev, které změří své síly v rámci reprezentace jednotlivých gymnázií v tom, jak se jim podaří skutečně zrekonstruovat každodenní život v některé historické epoše. Budu se těšit, kdo vyhraje, jestli to bude tedy někdo, kdo předvede antiku, středověk, Biedermeiera, anebo si dá za úkol ještě možná něco zapeklitějšího. Moc se těším, že budu moct například tady na Ministerstvu školství poblahopřát vítězi a jsem ráda, že vás dějepis baví, protože je to skvělá věc, inspirovat se tím, jak lidé žili v minulosti a zároveň se možná poučit do budoucnosti. Takže ať se vám daří, užijte si to, ahoj a pro mě jste samozřejmě vítězové všichni, kdo se věnujete dějepisu.